Nazdar lidi, já jsem Tom a máme tady další díl. Oh yeah, už to tak bude. Takže je to díl tuším 41. A v tomto díle se chci dát na design mého dolu. Co to bude obnášet? To znamená to, že to musíme nějak vymyslet, protože nějak nemám ani představu. No, jako trochu představu mám, ale budeme to muset vymyslet a vůbec nevím, co k tomu budeme potřebovat. Takže já si zkusím vzít jenom nějaký cvičený materiál, to budou ploty. Potom nějaký cvičný materiál, což budou sandstony, potom nějaký cvičný materiál, což bude tohle. A to už by mohlo být pomalu všechno. No a samozřejmě glowstone. Máme málo. Hodně málo. Málo glowstoneu. Tady asi žádný nenajdu, co? Ó, diamanty. Dobře. Tak já tam zkusím, se tam vrhnu podívat a dám rozmnožit krávy. Teď nebo až potom. Dával jsem na konci dílu rozmnožit krávy. Toť otázka. Podíváme se na to. Jinak doufám, že se vám líbil předchozí díl, ale kráva, co dělá venku? Já ho tam strčím zpátky, já ho tam šťouchnu. Oni zdrhají někde, to se zase nenechají šťouchnout. Ta krávo, já ti tam ňom a vzjum. Ale ty musíš vyskočit na ten horní blok. To asi nepůjde, co? Tak, hej, pěkně. Teď tam spadní. Oh, výborně. No, na trudou se mi asi těžko povede tam dostat. No, tak já se tady nebudu zdržovat, no ale nějak dřevo bych tam mohl zakomponovat. Oh, yes. No, takže já tam zakomponuju nějak dřevo a pokusím se natěžit teď nebo až potom. No, myslím si, že já ještě těžit nepotřebuju, že já tady mám, výborně, tady se nám něco přepéká, to se mi hodí, no a už tady docela pobíhám dost zmateně, takže skočíme dolů, podíváme se, jak to tady vypadá. Tak, jsem tady. Jo, takže na 3 na výšku, no ale jak kdybych to tady chtěl, zkusím si to tady nějak představit. Jak by to vypadalo, kdyby tady byly bloky takovéhoto stylu. A tady by to bylo nějak, asi tak bych si to představoval. Toto rozhodně bych si takhle nepředstavoval, jo, ale já jen tak jako zkouším. Podlahu bych udělal stoneovou, podlaha stoneová, jo, to vypadá dobře, ale co s těma bokama, co tady ty mezi tím, to bych chtělo nějak, protože tady to bude kdyby hodně těch sloupů, co si myslíte, a tady tím mezi tím co, jako ten kámen, no, nebo dřevo, spíš ten kámen by to tady tak chtělo, jakože. Jak to vůbec vypadá? Co si o tom myslíte? No to je hezké, že se vás zeptám, co si o tom myslíte, ale vzhledem k tomu, že vaše informace bych se, váš pohled bych se dozvěděl až v dalším díle, pokud vůbec, tak mi to je celkem k ničemu, takže se to pokusím vymyslet nějak sám. Jo, a tady z druhé strany by to bylo zase. No já nevím, vypadá to tak jako, a co dám tady jako? Tady na ten by to chtěl dát ten plot, přesně jak je tady daný, tak, plot. A tady to je kdyby zase tyhle. Jo a na strop, co budu dávat na strop? No a tady na tom by vždycky mohla být cedulka, jak by to vypadalo? Já si tady někde půjčím cedulku. Já tady nemám cedulku, tak udělám cedulku. Udělám cedulky rovnou 3, protože se dělají po 3, glowstone nechci, chci tyčku, B a máme to tam. A zkusíme na to dát cedulku, jde na to dát vůbec cedulka? Jo, ona je takhle vystrčená, to se mi nelíbí. No a tady uprostřed nad bych dal glowstone, neboli glowstone, neboli svítí shooter. A toto teda nevím. Proč se to nedalo až na to? No a nebo tady to nějak vyřešit a cedulku dát sem. Já nevím, jak to vypadá. Mně to přijde takové moc, jo, já to udělám naopak, to je nápad, tak to zkusíme tady vedle, kde to zkusíme, tady to zkusíme. Naopak by to bylo myšleno asi, kde to mám zkusit, já to nemám kde zkusit, tak to zkusím tady. Naopak, že budou, i kdyby po stranách bude ten shooter, ten pěknější, tady ten, stone brick, tak to po stranách, teď tady bude nějaké místo na cedulku, no a tady, pardon, uprostřed budou ploty, které to tady úplně drží ty stěny. No a tady by mohly být též ploty. Otázka, jako by to vyzeralo. No, vyzeralo by to úplně dementně.
No a tady by možná mohlo být to dřevo, ale tak to už je zase takové hodně podobné těm starým dolům. Tam bych dal dřevo. Tak, to už je takové docela podobné těm starým dolům, no ale jako... No nebo bych to mohl dělat i tady na stropě s tím... Já nevím. Já to zkusím i tady dát, jak se to ujme. Co potřebuju ještě tak. Znamená, že tady ten vedlejší bude stone, neboli stone brick. Tady budou zase ty, zase toto. Ano a podlahu, tu teda máme jasnou. Podlahu udělám teda sandstoneovou, protože ten sandstone je takový univerzálně světlý. A jde o toto zesvětlit ten prostor. Jo, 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 to by šlo. A mně se to teda hrozně líbí. No, ale mně se to líbí i bez těch... nic, to musíme vyzkoušet. Tady to musíme vyzkoušet, jak to vypadá s těma. Protože mi se to jí hrozně líbí bez těch. Bez těch. No a nebo mě ještě teďka napadl takový dising, tady jsou diamanty, to si budu pamatovat. Takový design a ten by spožíval, oh, tolik je tmy, to asi nechci, tolik tmy tady mít. Mně napadá takový design, který by spočíval, moment, musím krapec sformulovat myšlenku. Zdravím faninku Magdu. Čau Magdo, pokud se dostala na této vteřiny, velice to ocením. A jo, by the way, je to 6. minuta. No a 6 za půl minuty. No a design mi spočíval v tom, že by to bylo takhle. A tady by to bylo takhle. Oh yes, to myslím, že vyhraje. A něco v tomto duchu. A potom zase tady ty by tady mohly být, jako to, že já nevím. Líbí se mně ty ploty vůbec. Jakési takové. No a tady bych mezi tím samozřejmě musel dát i ten sandstone dál. By tu byl. No a nebo by to tohle mohlo být takové holé, že by tady byl akorát takový prostě... Takové zapuštěné, že by to byly ty vstupy do těch dolů. Tože teď jako bych fakt potřeboval radu, protože nevím. Já tam prozatím dám ty ploty. Takhle tady budou ploty, plus to bude takhle zapuštěné a tady bude když tak cedulka. Ne, to není cedulka. Zbož to. Cedulka. Diamonds. Jo, enter se to neodesílá. Tak by to mohlo být, co myslíte? Jo, to je dobré, jo, jo, to je dobré, to je perfektní. Tady je jeskyně, takže tam dáme diamanty plus je tečka. Tak, tady to vlastně musím taky vykopat. Jo, takže to je dobré. Hodně spotřebovávám schválně umyslně to takové tady ty materiály, kterých je všude dostatek. Protože taky bych mohl spotřebovávat třeba sandstone na to všechno, ale to bych se nedoplatil. No a ještě vymyslet nějak osvětlení. Jo, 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 to vypadá dobře, to vypadá dobře. No, strop, ten musíme vymyslet a my mezi tím můžeme vykopat tady podlahu. A já bych tu podlahu kopnul v takovém... ne, budu kašlu na to, vykopu to na záběru, však to je rychlovka, to je náš ten nový rychlý. Jo, to je ten nový rychlý klumpáč, takže vidíte, co celkem frčí, jako... Jo, dělám to záměrně až sem, protože... Tady toto přece patří k našim dolům a tady časem budou tady branch mining všude. Časem někdy, nevím kdy, a už tam slyším kamarády, které budeme potřebovat, až budeme dělat redstone farmy a tak dále, budeme potřebovat přesně ty frajery, kteří jsou za dveřma, takže to je úplně super, že ta farma běží. Teď doufám, že mi vystačí toho dost, takže to radši nebudu dávat až úplně do konce, to se dodělá, až když mi pochybí, teda když mi zbydou ty sandstony, tady to rozhodně udělám do konce. Jak vidíte, tady jsem docela tímto si přidávám, tak kdyby bude 3, no prostě hodně, jak vidíte, už teď mi to nevychází. Tady si to nachystám takhle. OK, už to vychází, no to ani nebudu mít ani tady na ty, ale musím tady si čmajznout, dobré. No mám malo sandstone, s tím se musí něco dělat. A tady asi v bedně nenajdu sandstone, no nic, tak já budu pokračovat, zatím udělám ty ostatní, tady to je úplně dementně. To je teoreticky dobře, toto může zůstat, takhle, to tady může taky zůstat. Může to tam zůstat? Nemůže to tam zůstat, to je špatně, protože to byl ten zkouška toho jiného designu. No a tady toto ještě promyslím, o, pěkně škaredý zvuk teda. Pěkně škaredý mi se vůbec nelíbil. Takhle, jo, a tady to přijde zadělat nějakým škarečím blokem. Jo, a tady dáme ty ploty, které máme naštěstí přesně 3. Tak, dobré, super. Nevím, co tady bylo za cedulku, ale to je asi celkem jedno. Nevím, co tam bylo za cedulku, nevím, co bylo za cedulku. Je tady tak málo místa, mám takový pocit. Proto tady bude ten plot. To je taky špatně designově.
tady ten plot bude posunutý o metr vedle a tady bude místo cobblestoneu stone brick, ano. To vychází, musím tady ještě pozbírat zbylé dva ty. A tady už se to napojí na ten předchozí, jo, na tady ten nachystaný slope. Perfektní, tak já ale potřebuji sehnat sandstone, jde nejrychleji seženu sandstone a nějaké ploty. No, takže jako toto už se mi docela rýsuje, už se to líbí, no ale mi to přijde pořád takové malo, takové úzkorozchodné. Takže víte, co já udělám? Já udělám to, že ten celý design, jak mám teď, posunu jedno, takže tady vznikne čtyři chodba, tady bude čtyři chodba, na druhou stranu asi taky. A bude to ten design, akorát to bude posunuté o jedno dozadu. A to bych udělal v mimo záběr. Udělal bych to prostě mimo záběr, takže za vteřinku jsem tu. Bom, dobré, takže mám to hotovo. Jak vidíte, dostal se ten prostor tady dost zvětšil, je to takové, mně to přijde přehlednější. Rozhodně se mi to víc líbí. A tady, když se podívám na nějaké místo, kde už je to hotové, no, tak tady zrovna žádné místo není, tady to mám jen tak jako okrajově hotové, no tady toto ještě se promyslí. A teďka mám hlavní úkol sehnat stone. A ještě předtím jdeme si zafajtit s těma našima kamarádama tady. Akorát tady k tomu budu potřebovat tady udělat takovou zkušební vybíhací rampu, abych s nima mohl efektivně bojovat. Tak dobré, tady půjde asi 1000 skeletonů na nás. Pokusím se to tady ubránit. Skeletoni jsou fajn, ale pouze když jsou v nějaké farmě nebo tak rozumné míře. Teď za roha přijde ten, přijde, víte, a už na mě jde se slime ballem v ruce. Toho bych se měl na toho bych si měl dávat bacha. Tady ten malej, au, nebo se na něj dávám bacha. Pro jistotu, no a v tuto chvíli jsem v takové fázi, že bych se měl najíst. Podíváme se na maso. Maso. Ou, on mě prošel dveřma. Dobré, super, junioři. A malinci, perfektní. Ou, tady. Bum. Ne, nechci, aby byl boom ten. Hned ještě velký. On mi odstřelil toho kamaráda. Tady ten už neodstřelil nikoho. Super. Tak jsme si tady trošku nafarmili, tu díru tady klidně nechám. Pozbíráme levely. Za levely budeme jenom rádi. Hned si odstřelíme juniora. Ale šetříme šípy jinak mezi náma. On tady nemůže poskakovat, to je smutné, co? Oni koušovití prostřední. No tak to příště už budu ale vědět ovšem. Dobré. Tak, máme dost všeho level. Kolik máme? 43 slime ballů z jedné návštěvy farmy. Si myslím, že to je, světlo tu nechci. Jo a tady je dokonce jeden, takže 45, no. Takže byly dva. No a já teďka skočím nahoru. Skočím pro... A to bych mohl střihnout, protože času dost. Takže já asi udělám teďka timelapse. V tom timelapsu bude to, že já střihnu... písek nebude v timelapsu, ale potom budu předkopávat a pokračovat v tom designu dolů. To dám do timelapsu. Takže čekejte timelapse klasicky dlouhý, možná delší. Uvidíme, jak to bude vycházet. Tady si doufám, musím akorát novou lopatu, tu mám, takže na ní hodit, ještě před váma na tu novou lopatu hodím 23. level, protože na ten písek se hodí, když ta lopata je trochu rychlejší, takže to tady hodíme. Myslím si, že takový level nám to tady stejně nenabídne, nám tady nabídne akorát 11, 12, 14, efficiency, no lepší než nic. No, to se musíme tady dořešit, tady přijde udělat páčka, zasunou se pistony a už je to pro menší levely. Tady můžeme sklízet, tak to ještě sklidím, no a já už nebudu zdržovat, přepnu do timelapsu a užijte si timelapse.
Tak, máme to předkopáno, trochu jsem tady už se snažil i naznačit ty, kde budou ty jednotlivé vstupy, no a dotáhl jsem tady podlahu skoro všude a tímto se čas pro tento díl naplnil. V příštím díle tuhle velkou stavbu dokončíme, jak jste mohli vidět v timelapsu, natěžil jsem i glowstone, takže to dokončíme úplně do mrtě. A já vám tedy děkuji za pozornost, doufám, že se vám díl líbil, doufám, že se vám líbil výběr hudby, pište, co si o tom myslíte a uvidíme se v příštím díle, budeme pokračovat na této stavbě, takže Tom se loučí, chtěl bych vás odkázat na můj kanál TrueBro Vlogs, kde jsou další videa, tak se tam rozhodně podívejte a možná se tam v brzké době objeví i vlogy, ale tak to závisí na tom, jak se mi bude chtít něco navlogovat, tak jo. Tom se loučí a hezký zbytek dne. Čau.